Já párek nejím. Tak to zapíchni do země, je to. Ale Paťa si dá. No. Já nic nemám. Ale jestli ty to nic, co máš do zádama a spadne na zem, tak se to rozbije, že to tlak a pokryje to a bude tady všechno kečupový. A nebudeš mít nic. Koliko ty to máš? Ty nechceš kečup nebo hořčicí? Okurek, krajče. Co? Je to tam na tom. Já jenom startuji. Takže fakt nic nechceš? Ne. No, už ti to vzdělám, ne? Až? Cožo? Já myslím, že je dobrý. Tady to není, ale nemám dobrý. Tak to tady z téhle strany. Ale tady to je. No. A tam to není. Tam se to přišlo, no. Tak třeba tak. Jo? Nenačal mě. Popečeš si rohlíka? Já to sama. Jasný? Au. Můžete toho tam dát sama taky? No, samozřejmě. Toto pálí, jak svině, bylo to v ohni. No, musíš zatlačit. Buď se píchneš, nebo ne. Musím ustojet do spadu? Stačí. Je to tvoje, viděla jsi to první.